Už se natáčí. Do píči to padá. Jo, už. Dobrý den, vítám vás u pořadu Minifix. Dneska jsme si připravili pořad. Co ty... S brýlema. Dneska první hostem budem, jmenuje se Swipsifix Rudík. Hoďte do kamery. Hoďte. Dobrý den. Buďte morgen. Až se mi z toho nudle zvedají. Dobrý den, pane Minifix. Guten Morgen. Dobrý den. Spasen. Prýma. Pane Prýmaři. Guten Argen super. Co vy a vaše brýle? Meine Beile. Zuge geile. A co nám už bylo? Jo. Pindifix. Skvělý papír teště. Co to bylo za neřáda? To byl nějaký darebář. Daredý, no. Prostě nějaká píčo. Z toho parohy narostly. Tak, co používáte za brýle? Používám Dolce and Gusto, Gusto and Frusto. Tak já na to teda fusnu. Tak, a jakou máte dioptrii? To píto. Ty mám kozu. Papík. Teče. Už teču. Já si nasadím své rudý brýle, Ricardo. Nebo jde jsem to spát. Ty. To byla reklamní přestávka na Ramu. Komerční přestávka. Komerční přestávka čištění plechovky. Tak, dáte si to A představit. čištění vaginálních odtoků. Čištění análních výtoků! Z nosního dutiny ústní! Z nosní... Žule! Teď. Můžeš brejkovat. Až se mi z toho klíče zvuk. Tak. A vy máte dioptrie 3, že jo, asi. 6. Vy máte obroučku! Rusáci! Ruská píča! A dále si pozveme Handikula za návštěvu. Byl jste velmi prýma. Já bych Uličníku 90. Žarebníku. Jinochu! Dále si pozveme jedno od plešnivělo. Splet. Díkno to za tou dámu. Dámu, kterou máš? Dáma s jedním prsem! Vítám vás u pořadu jednoprstý velbloud. Dobrý den, ty máš ale tvrdou. Já. Máte hezký brejle, ty pičák, až mě to v mozku jeblo. To Tak. svědí koule. A drvete si oko! Ne, nevřele! Já bych tě ošukal asi. Jo. Jo! Ty jsi zvuchal kozu! Hele, co vy, jak to, že máte žádnou kozu? Kozly! Musíte to potvořit do kozu. Eprkej. Kozy. No. Měl jsem jednu kozlu. Já jsem jednu kozlu. Měla 4 tacky. Měla 4 kupy a v prdeli měla tacky. Kruty. Výstřelní hřebík. Takzvaně a střelovník. Dáky papku. Co tady děláte nepořádek v studiu? Dále. Co si představujete pod smyslem postižené dítě?
Že prostě... Co tady? Jinoku. Uteč, Jinoku. No, postižené dítě je emancipovaně hybridní. Mně se rozbil mikrofon, můžu poprosit o jiný? Děkuju. Boj. Brambory. Tak, tady máme Brambory. obecní. No. Dále, proč hybridní dítě? Brandořovník má určitou nevýhodu v okolním světě. Proč? Je svatlej. Má méně mozkových buněk jako ostatní. Aha, a takže nemůže se vyjádřit ke svým výrazům jako třeba například my, že ano. No. A co takovej mrďopuch obecný, když je svaklý na lepku? Co on? Mrťopuch. Pičifuk! Podatě No, si mi rozbil můj Sony mikrofon. Hele, nějaký loupežník. Rům tady do cipícek! Ryspíč! Mi se rozbil mikrofon. Cipíček! Děkuji vám, obsluho moje milá, zkažená. Skundy plyn. Skundy bysíká strýská. Plyništik. Plyn. Spojky plyn. Já budu pedál! Já budu vagína! Vibrací! To je lubrikant. Vibrátor, to je můj kamarád. Elektrický přítel. Už mi ho ty buzerante. Počkej, tam je jiný, tak to se nepovedlo. Šlemoštyk. Děkuji vám za návštěvu vyšleníku obecní. Užijte si hovínek. Děkuju, prosím. A nemusíte mi slintat. Aha, to... Aha, debil. Aby ti zdřevěněla ta plechovka. To byl náš pořad, táhni do píči. Také se to nemenuje. Jmenuje se to... To nějaká kosatka. A ona udělá hrbem, pak pánví a zároveň poutví. Jo, teď se mi to stříkalo. Děkuji vám a napřed mi příjemný den přeju. Nashledanou. Mně